Nekonečný. Teorie nekonečná je velmi složitá a proto vám vysvětlím jenom část. U nekonečná je zásadní, že všechno je prakticky nekonečné, protože všechno se pořád rozmnožuje. V příkladu obyvatele na planetě. Kdyby je někdo chtěl spočítat, nespočítá je, protože než dojde na konec spočítání, tak někteří zemřou a někteří se zase narodí. Takže se dá říct, že je to nekonečný proces. Ale jsou taky věci, které jsou třeba nekonečné, a to jsou ty, které můžeme spočítat snadno. Třeba vám řeknu příklad. Třeba před divadlem stojí kopa lidí. Chtějí jít do divadla, ale my nevíme, jestli jim sedadla postačí nebo nepostačí. Nevíme, kolik jich je ani kolik je sedadel. Musíme je tady počítat? Nemusíme. Protože nám stačí, nemusíme umět ani počítat. Stačí nám jenom pustit dovnitř a uvidíme, jestli zbydou sedadla, je lidí míně, jestli zbydou lidí, je jich více. Pokud budou obsazené všechny sedadla a nikdo nezbyde, je lidí stejně jako sedadla. Toto porovnávání vůbec nepatří do matematiky. Je to snůška lehkého počítání, které ani skoro není počítání. Nekonečnost se značí symbolem obrácené osmičky a vymyslel ho už nevím kdo, ale to teďka nepotřebujeme. A když vezmete, tak všechno na světě je nekonečné, protože všechno může být i konečné. My myslíme, že vesmír je nekonečný, ale přitom my akorát nedohledneme na jeho konec. Třeba to může vypadat jako planeta Země. Vezměte si. Lidi si taky zpočátku mysleli, že je nekonečná, ale nakonec ji celou objevili a zjistili, že je prostě koule. Takhle to může být i s vesmírem, ale my prostě jenom nevíme, kde končí. U lidí, u všech ostatních se taky, já nevím, molekuly se rozmnožují, všechno se rozmnožuje, odumírají, všechno odumírá. Takže tohle prostě všechno je nekonečné, se dá říct. A takhle to nějak vypadá nekonečně.